Dobrý večer, dámy a pánové, vítám vás zde v Kulturním uměleckém centru na koncertě Avion Big Bandu. Bondem pro tento večer jsem já. Bravo! Martin Červinka, kapelník, si koupil traktor. Milan Vidlák a Karel Mlček oslavili krásné 65. narozeniny. Live and let die. Live and let die. Live and let die. Live and let die. Gratulujeme, pánové, gratulujeme, moc krát, gratulujeme. A prosím vás, trumpetista Jindra Ponížil a bubeník Petr Ptáček se oženili. Tak, my vám, krasavci, gratulujeme. Ptáček se dozvěděl, že přijel nějaký vidlák z Brna a že má Fender piano. Mohl bys nám to nějak zkomentovat? To byla náhoda. And won't go to Harlem in the Merlin's Peruse. And I definitely want the shoulder. She gets the upper and stays by your way. That's why the lady is a twin. It's oh so quiet. It's oh so still. So peaceful until you learn to bow. See, no, you shout a new yell. Mohlo by se zdát, že by tady měla snad vládnout nějaká big bandová mafie při takovém množství big bandů, ale ono je to tak, že ti muzikanti nejenže mezi sebou nesoupeří, oni spolu dokonce někteří i kamarádi. I know never be me without your security of your loving arms, keeping me from harm. But your hands in my hand and we'll stand. Let the sky fall, let the sky fall, let it come Revenge is a kiss. This time won't have it. Now I've got the innocence. V roce 2013 tady tato epidemie v kapele započla. Kapelník začal, oženil se, potom pokračoval o rok později 2014 Michal Velísek, bariton saxofonista, další rok 2015 pozounista Martin Šidlík. I've heard no ghost. How you gonna call Ghostbusters? Yeah. Prosím vás, cena je to pěkně vykutálená, protože výhra je hodinový koncert Avion Big Bandu u vás doma. Jo? Výborně. Tak podle smíchu jsem usoudil, že tomu rozumíte, tak si to vyzkoušíme. Myslím, že cílem každého Big Bandu je zvednout diváky ze židlí, tak se prosím vás postavte. Kolínka, češky, takhle procvičíme. Výborně! Tak. Já poprosím druhou Bond Girl.
aby vylosovala číslo stolu, který vyhrává hodinový koncert Avion Big Bandu u vás doma. Dámy a pánové, je to stůl číslo 45! Kde jsou známí a nepijavy, co? Já vám vysvětlím, z jakého důvodu jsem tady jenom já. Totiž minulý rok, když jsme měli takový podobný koncert s paní Jitkou Zelenkovou, tak druhá polovina začínala tak, že celá kapela byla už nastoupená, asi 10 minut možná, a já jsem chyběl. A když jsem se vrátil, tak jsem jako omluvu řekl, teda, že jsem hovořil s babičkou a oni všichni kluci rozuměli, že jsem kouřil s babičkou, takže vlastně o to bylo ještě zajímavější. Myslím, že už dobré, ne? Dámy a pánové, právě přichází pan Jiří Korn! I can give you anything but love, baby. That's the only thing I'm plenty for, baby. Dream a while, scheme a while, we should define. Pánové, děkuji. Pánové a dámy, samozřejmě děkuji za pozvání. Velice se těším, protože už je to hodně dlouho, co jsem stál před Big Bandem. Já tyhle písně zkrátka miluju. Nikdo nemá nic, co by chtěl, a kdo to má, tak to nedokáže ocenit, protože neví, že má něco, co by chtěl, kdyby to neměl. Se stín a listy hnědnou, pak náhlý pád, kmen bez listí, dík šípku stí. Musím se vám přiznat, že jsem se zamiloval do pekna. Windsurfing, prknu si po vodě klouže. Windsurfing, já stojím na něm sám. Windsurfing. Jaroslav Seifert kdysi řekl, že ženy jsou běloučký cukr v tom hořkém kafe života. A já dodávám, že hodně mužů sladí. Já tedy patřím mezi ně. Už se usmívá, sladká mávivá, Zuzi, Zuzi. Už to roztáčí, sladká nejsladší, Zuzi, Zuzi. Já bych taky rád zkusil stepovat. So nice, I got you. So nice, I got you. Wow, yeah. Zpívám s Big Bandem, jo!